nevím, kde ti lidi. No, ještě to zlom. Tak. Ještě. A máte půl metru na druhé straně. A pojeď, stoj. No a vyma. Dobrá. Můžu mít kacířský dotaz? Samozřejmě. Když ten zvon k ničemu neladí, dá se k němu udělat zvon, který by ladil k němu? Nebo je tak hrozný, že to je zbytečné? No zbytečně. Nikdy to nebude úplně dobré. Tady jsme se samozřejmě taky snažili přizpůsobit tenhle, ale pochopitelně s preferencí, aby se takzvaně nepokazil. Takže oni dohromady zvonit budou, ale vycházíme z toho, že tenhle bude teprve ještě couvnou. Ne, až budou ty... Dá se k němu něco udělat, ale optimální souhru nemáte šanci. To je to takzvaně demokracie, to je moc lidí do toho smí mluvit. Ale tady hlavně jako, který se osobují. No tak to je ne, dítě to jedno. No, ačkoliv to sami jinak nic neudělají. Jo, já to vím. A to jsou ty původní slavice. Ano, tohle jsme opravili, jsme zrestaurovali, protože ono to bylo, to si pamatujete, že ono to bylo pod barvou a různě pochuzený, takže teď je to vyčištěný, opravený. A jsou vlastně, i to kování je původní, jsou vyměněný matice, ty matice, protože ty tam byly ošklivý, ty strojní, takže na všem ostatním a má to ložiska. A tadyhle u toho je to celý nový, my jsme vám přivezli ty starý věci, to tam někde máme. Tak, někde uložíš, proč máš vynoulit, jo, to opravdu nepoužitelné.